Ahoj děti, podíváme se na stranu 6. Je nadepsána vzájemná poloha příjmek. To je téma, se kterým jsme se již setkali ve videích pro třetí ročník a čtvrtý ročník. Nyní ve videu pro pátý ročník si informace o vzájemné poloze příjmek pouze zopakujeme. Rovnoběžné přímky. rovnoběžky, mají mezi sebou stejnou vzdálenost to je nejkratší délka, kterou mezi nimi můžeme naměřit. Neprotínají se, takže zde vidím přímku A, přímku B, jsou rovnoběžné, protože mají mezi sebou stále stejnou vzdálenost. Zapisujeme je pomocí znaku dvě svislé rovnoběžné čáry, například přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Různoběžné přímky, různoběžky se protínají na obrázku nebo mimo něj. Bod, ve kterém se protínají, se nazývá průsečík přímek. Takže tady vidíme dvakrát přímky CD, jednou se protínají na obrázku a tady v bodě P je průsečík těchto přímek. No a tady se neprotínají, ale mohli by se protínat někde mimo ten obrázek, takže by měli průsečík někde zde. Zapisujeme je pomocí znaku přeškrtnuté rovnoběžnosti. Takže rovnoběžné a neplatí. Tak, například přímka C není rovnoběžná, čili je různoběžná s přímkou D. Přímka C je různoběžná s přímkou D. Kolmé přímky jsou různoběžky, které svírají pravý úhel. Takže kolmé přímky to jsou ten speciální příklad různoběžnosti kolmice je přímka která protíná jinou přímkou a svírá s ní pravý úhel takto značíme pravý úhel takže to je x přímka x je jedna kolmice přímka y je druhá kolmice obě dvě přímky spolu svírají pravý úhel a jsou navzájem kolmé Zapisujeme je pomocí znaku takové obrácené T například přímka X je kolmá s přímkou Y. Takže jsme si zopakovali základní informace o vzájemné poloze přímek a to je rovnoběžnost, různoběžnost a kolmost přímek.